Vítám vás u dalšího dílu studia Amos. Po dvou regionálních kolech už známe 6 semifinalistů a 2 krajské Amose. V pondělí 27. ledna proběhlo v krásném prostředí zámku Berchtold, nedaleko od Prahy, druhé regionální kolo středočeské. O postup do semifinále tam bojovalo celkem 7 týmů. 4 z kraje středočeského a po jednom z krajů ústeckého, karlovarského a jihočeského. Rozhodování 7členná porota neměla, jako obvykle, vůbec snadné. Všichni žáci a studenti se na obhajobu svých nominací dobře připravili. Zcela jistě všechny paní učitelky a všichni páni učitelé jsou ve svých školách těmi nejoblíbenějšími, takže vlastně jedno vítězství už mají za sebou na své škole. Ovšem porota musí rozhodnout, koho pošle do semifinále. Od toho na regionálním koleje. A jak tedy rozhodla? Na to se právě teď podívejte v krátké reportáži ze slavnostního vyhlášení výsledků. Já bych chtěl popřát všem soutěžícím, ať uspějí, protože já sám osobně tedy nevím, kdo je vítězem, ale předpokládám, že vítězi, tak jako i v předchozích kolech, které se naštívil, tak budou všichni, protože už jenom to, že vás děti vybrali, tak je určité ocenění. A já bych byl velmi rád, aby jsme se viděli s řadou z vás na finále a pevně věřím, že tady na Berchtoldu nám budete nakloněni i do budoucna, protože takto významná akce by měla dle mého názoru být podporována i od dalších sponzorů a chtěl bych, aby jsme i prostřednictvím této soutěže zvýšili prestiž role učitele, která, když se podívám někdy na některé filmy v televizi, jako je třeba posledně film Dimple, tak to moc prestiži tomu povolání nepřinese. Všem bych chtěl poděkovat, že jste se zúčastnili v tomto počasí a pevně věřím, že se dozvíme, kdo bude vítězem nebo kdo už je vítězem tohoto kola. Děkuji. Zlatý Amos postupuje paní učitelka Ludmila. Já moc jednu porodě a hlavně těm svým třetíáčkům, kteří teda byli opravdu výborní, ale to hlavně jejich zásluha dneska, že jsem tady postoupila, že? A vám děkuji tedy, že jsem s vámi mohla soutěžit. Teď bych prosil, pane senátore, jestli byste si vzal korunu, zámecký pán, jestli byste si vzal šerpu a ošerpoval středočeského Amose roku 2014. Na základě rozhodnutí poroty do semifinále postupuje a středočeským Amosem roku 2014 se stává to popletku k nám. Tak nic ještě tu počkej. To je nervozita, protože rozhodnutí je strašně těžké. Víte, jaké to je z vás 7 vybrat jenom 2, kteří postupují, nebo 3. Takže do semifinále postupuje pan Jaroslav Vídeňský. A teď tedy to jméno. Středočeským Amosem roku 2014 je paní Ludmila Zhoupová.
A na závěr opět jedna pozvánka, jedna důležitá informace. Je to pozvánka na kantorský bál. Podívejte se na web, zjistíte, že už prvních 50 vstupenek je prodáno. Takže doporučuji podívat se na web, vybrat si volná místa a zaslat nám nejlépe prostřednictvím internetového formuláře objednávku. To je pro dnešek všechno. Těším se s vámi na další setkání při vysílání studia Amos nebo třeba při dalším regionálním kole, které bude 6. února v IQ parku v Liberci, no a nebo třeba na kantorském bále.